Krásný den, přátelé, u dalšího rozvodu Detox, dneska s plukovníkem Otakarem Foltínem. Dobrý den, vítejte na rozhovor. Dobrý den, zdravím. <laughs> Ještě než začne rozhovor, tak bych vás rád pozval na konferenci Leadership, která bude za pár dní. Na konci projdu celý seznam řečníků, já konferenci budu moderovat a budu se na vás těšit, že dorazíte naživo nebo online. A abych představil vás, tak já mám napsáno, že jste se účastnil misí v, v Kosovu a v Afganistánu, že jste do února řídil vojenskou policii, že jste vystudoval právnickou fakultu a teďka děláte doktorát na Filozofické fakultě v oboru moderních dějin. To je pravda. A jste expert na téma hybridní války a to je to, co s váma chci asi nejvíc. První otázka je Česko aktuálně v takzvané hybridní válce a když, tak kdy to vlastně začalo? Tak já na úvod musím říct, že dneska mluvím sám za sebe a nezastupuji žádnou instituci. A Jste v civilu, mě... že ho? Jsem v civilu a vyjadřuji své osobní názory jako občana. Nicméně samozřejmě mám ze své předchozí kariéry nějakou expertizu. A konkrétně v případě pojmu hybridní válka, tak oni vám profesionálové na to většinou se budou tvářit dost kyselé, protože hybridní válka je moderní pojem, který má tu výhodu, že si o něj vlastně každý může probítnout tak nějak, co chce. Ale ona v žádném případě žádným novým není. Já jsem to když si přirovnal k tomu, že kdybyste dneska probudili mistra Sun, a, a což byl autor první známé knihy o válce, tak a kdybyste ho dneska probrali, zeptali se ho tak, jako co jste vymysleli novýho na té tzv. hybridní válce, tak se předpokládám, že by se už bylo a no tak mimo těch technických udělátek jste toho vlastně na ty dva moc nového nevymysleli. Aha. Hybridní válka je kombinace Ekonomických, diplomatických, spravodajských, kriminálních a jakýkoliv dalších dostupných nástrojů, které používáte přednostně před použitím nástrojů vojenských, ale i ty jsou součástí hybridní války. Takže když si vezmete konkrétní příklad z, řekněme, moderních dějin nebo nedávné historie, tak pokud nějaký velký agresor chce ukousnout kus území sousední země a pak je třeba přepadnout, tak začne tím, že nějakou jazykovou menšinu, která je mu blízká, motivuje k tomu, aby byla nepřátelská vůči svému vlastnímu státu, aby v ideálním případě vznášela nějaké požadavky, které na začátku jsou legitimní a postupně se. Přitvrzují. Potom ten agresor té menšině začne dodávat vojenské poradce, speciální síly, zbraně, rozjede zpravodajské operace a zároveň běží velmi intenzivní propaganda, která vlastně ty vlastní menšinové obyvatele staví proti jejich vlastnímu státu. A v jako Ukrajina před. Pár lety. A nebo Sudety 19. Nebo Sudety, taky mě napadly Sudety. No. Takže v zásadě, když si vedle sebe tyhle ty hlavní body postavíte hmm. vedle sebe, co se stalo v Československu v roce 1938 a co se stalo na Ukrajině 2014, tak s výjimkou kybernetických útoků je to do písmenka úplně stejné. A úplně stejně byste našli ty příklady zpátky do minulosti, až třeba k tomu mistru Sun v 500 let při naším letopočtem, který obdobné hmm. operace používal úplně stejně. Takže hybridní válka sama o sobě Nijak nová není, neměla by nás nějak překvapovat. To, proč to velmi často lidé chápou jako novum, tak je vlastně problém percepce. Evropská civilizace si nalinkovala dělící čáru mezi válkou a mírem. Uh -huh. A my to i právně máme dané velmi silně. Prostě buď je mír, což je normální stav, anebo válka, což je nenormální stav, a mezi tím je červená linie, a tu prostě my nechceme překračovat kvůli evropským dějinám. Kvůli druhé světové válce a podobně. A to máme nastavené tak hluboce, že tu červenou čáru vnímáme jako nepřekročitelnou. Což v azijské vojenské kultuře, do které patří samozřejmě i Rusko, tak. Neexistuje, takovou dělící čáru oni nemají. Dokonce třeba ruská doktrína přímo pracuje s pojmem permanentní do, konflikt. Jinými slovy, oni říkají: Pro ně je to konflikt pořád, je více či méně intenzivní, může připomínat mír, ale když je to pro nás výhodné, tak bude připomínat válku. Což se stalo teď. A ta neexistence toho vlastního sebeomezení v použití násilí, která je pro Rusko charakteristická a po loňském roce už vůbec o čem pochybovat, tak samozřejmě nás staví do nevýhody, protože to naše ten vlastně evropský odpor vůči válce, který je daný historicky a tím, že díky Evropské unii 60 let prostě Evropa byla v naprostém míru. A Evropa... Což byla anomálie, že jo? v pohledu celých dějin. To je historické anomálie, Evropa spolu prostě přestali válčit, ale jako asi všichni tak trochu cítí, že v posledních letech se to tlakuje. A Agněžka Holland, polská režisérka, ačkoliv není vojenským teoretikem, tak řekla, že má pocit, a to řekla už před nějakými sedmi, deseti lety, že v Evropě přestává fungovat očkování druhé světové války. Hmm a měla zjevně větší pravdu, než jsme čekali. Ale když se vrátím k tomu pojmu hybridní válka, tak ta hybridnost spočívá v tom, že v ideálním případě držíte prosazování svých e, zájmů, klidně na legitimním prostředky, jak to dělá mm -hmm. Rusko, ale pokud možno po tou hranicí, kdy už by ta napadená strana řekla, teď už se pro Bůh musím bránit, anebo alespoň musím ostrašovat. Mm -hmm. A to je to, na co Evropa bohužel v minulých letech e, tak trochu skočila, protože to, že se Rusové neustále snažili držet uh, i v případě agresivity vůči Ukrajině pod tou naprosto jasnou hranicí, kterou překročili až loni v únoru, uh, tak to Evropanům umožňovalo, že se vlastně drželi zpátky. Hmm. A upřímně řečeno, mezi námi Evropa prováděla vůči Rusku stejný episment, jaký v 30. letech minulosti prováděla vůči Hitlerovi. Hmm. Ještě uh, jeden pojem, který s tím úzce souvisí. Já jsem nedávno byl na konferenci uh, Cognitive Warfare a právě téma takzvaných kognitivní kognitivní války, že vlastně dřív byla válka na souši, na vodě, ve vzduchu, pak v kyberprostoru, a že ta pátá úroveň je vlastně mozek lidí. Tak uh, vy jste kdysi, kdysi řekl, že uh, ty takzvaný, dneska nějaká skupina lidí jim říká dezoláti, že to jsou padlí na poli informační války. Tak odehrává se opravdu dneska ta bitva v hlavách lidí? A co se s tím dá dělat? Uh... Tak on ten, to zkrátka je, ten bonmody připisovan, mi ale já mám pocit, že mám od někoho vypučený, ale už si to toho Ale nerad bych někomu upíral autorská práva. Ale Obecně je to samozřejmě zjednodušení, ale tím zjednodušením říkáme, že v tento okamžik, kdy radikalizace v rámci jednotlivých států uvnitř Evropy eh, dospěla k nějaké hranici, naštěstí zatím je to pouze u menšiny lidí, eh, tak vlastně vy už nemáte čas řešit ty, kteří už se nechali doslova zblbnout těmi dezinformacemi. Hmm. Eh, a řekněme si úplně naplno i informačními operacemi, eh, typicky z ruského prostředí. Eh, v tomhle případě trošku nové je, protože zmínil jste kognitivní válčení v hlavách a kyberprostor, to už je dneska provázané, to už se nedá oddělit. A vlastně ta novost té situace spočívá v tom, že moderní informační prostředí, zejména kybernetické prostředí, přineslo jednu obrovskou změnu. Mohli bychom se bavit o informačních revolucích, tou první byl vynález písma, to druhé vynález knihnisku, a ty oba dva obrovsky zvýšily možnost sdílení informací mezi lidmi, ale vždycky jste potřeboval nějakou, nějaký náklad, nějaké úsilí a nějaké zdroje, abyste mohl publikovat svoji myšlenku. Ten písař byl ve starověku drahý, knihní byl ještě v 15. 16. století byl taky relativně drahý, nebylo to úplně zdarmo, byť to bylo řádově levnější než ten písař, ale dneska internetové prostředí znamená, že publikovat dnešní myšlenku je fakticky zadarmo. Že tam chybí ten gatekeeper, což měly yes, standardní to. média. Takže když se třeba podíváte na dezinformace, které byly u nás typické v covidu a podíváte se na to, co publikovali dezinformační média třeba v 19. století, že už tehdy existovaly, prostě lidé mají tendenci šířit klepy, tak ty narrativy byly víceméně úplně stejné. Očkování proti neštovicím se napadalo s tím, že když se necháte očkovat, naroste vám vemeno, nebo z vás bude vůl, pokud jste muž a podobně. Jinými slovy se jakoby ten narrativ rozvíjel z toho, to, ta medicína nebo to očkování, ta vakcinace se dělá z krav, to znamená, že se z vás nekrává podobně. Naprostý nesmysl, ale byl běžný v 19. století. Jenomže, protože dopad takový narrativu byl relativně malý a zůstával na úrovni klepů, protože publikovat to bylo poměrně hmm. drahé, tak vlastně ty následky nebyly zléka tak velké, jako například teď v průběhu pandemie. Čili tendence lidí poslouchat klepy a nechat se doslova zblbnout konspiračními teoriemi je stejná například letími. Rozdíl je v tom, že dneska se násobně rychleji šíří. A Další problém, já jsem tomu říkám efekt hospody, ti, kteří jsou z vesnice, tak to prostě znají, v každé vesnické hospodě je jeden, dva kibicové. Ti prostě chodí a prostě do vás vrtají. Nakonec se ta hospoda vyřeší tím, že prostě vyhodí v oknem a je na chvilku pokoj. V internetovém prostředí se ti kibicové zakládají své vlastní hospody. A tam už nikdo nevyhodí. Tam oni se posilují v těch svých nesmyslech. A bohužel v internetovém prostředí, které primárně v tomto případě je dominováno sociálními sítěmi, tak lež, respektive cokoliv, co je do jisté míry provokující, násilné a nebo zajímavé, tak se šíří násobně rychleji. Známá ta studie MIT, která dokládala, že na Twitteru se lež šíří sedmkrát rychleji než pravda a to vám v kaskádě dělá obrovský rozdíl. A tím, že ta informace, publikace ta informace pro toho, kdo lže nebo dezinformuje, je zadarmo. A zároveň je multiplikovaná tím samotným internetovým prostředím, protože prostě za účelem targetování reklamy velcí internetoví hráči štěpí společnost. Ne proto, že chtějí zničit, ale protože chtějí doručit se Emoce svoji prodávají. Přesně tak. A prodávání emocí fakticky vede k tomu, že ta vlastně kolaterální škoda vede k štěpení společnosti. V minulosti jsme to vyřešili tím, že pokud nějaká fabrika vypouštěla chemikálie do řeky, tak prostě stát ji to zakázal. říká se tomu negativní externalita a stát ty externality postupně redukoval, aby se lidi neotrávili chemikáliemi v řece. Jenomže internetové prostředí tímto způsobem dneska už regulovat nejde, respektive ti velcí hráči jsou ochotní bavit se možná s Evropskou unii a Spojenými státy, ne s Českou republikou. Takže když se vrátíme k tomu, v čem je ten problém, v informačním prostředí je problém jednak charakterem toho samotného informačního prostředí, kdy algoritmy za účelem šíření reklamy zároveň štěpí společnost. A potom už ten agresivní hráč, v tomto případě třeba Rusko, nepotřebuje vyvolávat to štěpení společnosti, které nastává v důsledku těch algoritmů, ale stačí mu bohatě, když tam lifruje ty jednotlivé svoje příběhy, které se mu někdy chytnou, někdy nechytnou, pak je recyklují, dělá to znovu. Myslím, že bylo vidět, že třeba ty skupiny za covidu, tak když byly vrbětice, tak všechny ty skupiny, které šířily dezinformace za covidu, ze dne na den přeply a šířily dezinformace o Vrběticích no. a dneska šířejí vlastně ruskováčnou propagandu. Tak nakolik si myslíte, že to je v úzovkách to, že to jsou takzvaný ty užiteční idioti, že vlastně to jsou lidi, kteří jsou jako že tomu sami věřejí a šířejí to s dobrým úmyslem vlastně? A nakolik si myslíte, že to je opravdu, jako jsou ty trolí farmy, které to aktivně jako ovlivňují a jsou vlastně motivovaný třeba tím, že jsou zaměstnaný nějaký ty trojí Ty trojí farmy to z hlediska toho samotného kvanta šíření informací dělají z menší části. Aha. To, v čem jsou nebezpečné, je vlastně šíření infekce těch šikovnějších narrativů. Je. To znamená, že se to opravdu představte, představte tak, že to typicky prostředí sociálních sítí je hmm. skutečně plné lidí, kteří tendují k nějakým konspiračním teoriím, do jisté míry to má, to má každý, přinejmenším klepy zajímají každého, by to třeba nepřiznal, ale Uh, ne každý je schopen naformulovat opravdu šikovný narrativ, který se bude virálně šířit. Mm -hmm. Jinými slovy, to, co dělají ty trolly farmy, tak není zaplavení uh, a vlastně zručování vlastních zpráv, ale infikování toho systému ještě horšími konspiracemi a ještě šikovněji formulovanými mm -hmm. narrativy, než by to vzniklo přirozeně. Co je ale důležité si uvědomit, tak uh, uh, vlastně to, co spojuje uh, veškeré informační operace uh -huh. autoritárních režimu vůči demokratickým státům, tak když si to rozeberete na prvočástice a budete chtít nějakého společného minovatele, tak úplně dole najdete, že vždycky tím základním cílem je napadání důvěry. Uh -huh. To znamená, společnost, aby fungovala, potřebuje nějakou bazální úroveň důvěry, kdy třeba já teďka přijdu na rozhovor a protože vás znám nedělně prostředí, tak vám prostě věřím, že ty uh, vtipy, které jsem si vykládal začátkem, <laughs> že prostě budete vysílat. Uh, teďka posluchači zřejmě budou litovat, že, že nevidíte začátek. Byly to dobrý vtipy. <laughs> uh, ale prostě vám důvěřuju. Kdybych vám důvěřoval, hmm. tak velká část toho, co řeknu, tak bude velmi opatrná a vaše posluchači to nebude bavit. Uh, společnosti s vysokou mírou důvěry, typicky severské, to znamená třeba finská, pobaltské, norsko, švédsko, tak jsou typické tím, že jsou zároveň velmi odolné vůči dezinformacím. To znamená, třeba ve Finsku taky vysílal Sputnik. Ale po, tuším, že po na roce to prostě zavřeli, protože ta sledovnost byla tak nízká, že to nevyplatilo. A mimochodem, myslím, že Finsko mají součástí jejich obrany doktriny učení kritického myšlení to. na školách. To je ten další citát, který je trošku neoprávně připisoval, nebo trošku úplně neoprávně připisován, mět jinými slovy uh, branou povinností budoucnosti informační gramotnost, což hmm. není moje, ale Aleksandry Alvarové, ale je to naprosto přesné. V budoucnosti bude prostát uh, při nejmenším stejně důležité, jako kvalitní armáda, rezilience obyvatelstva vůči, vůči dezinformacím. A nakonec vždycky dojde k tomu, že na konci je ta důvěra. To znamená, to, co spojuje... Typické ruské informační operace, ale velmi často hmm. i čínské, tak je napadání důvěry v tom státě, kde to dělá. A vůbec konceptu pravdy, ne? Jakože samozřejmě. Relativizace pravdy. Typicky ten, ten základní narrativ, který tohle ilustruje, tak je, nic není pravda. Mm -hmm. Každý má právo na svůj názor, pravdu nelze určit, protože je, každý si může vytvořit svoje podmínky, což je nesmysl. A teď jsem to vysvětloval na tom, že jako kolegyně třeba řekla, bůh ví, jak funguje spalovací motor. Já říkám, tak samozřejmě můžu věřit tomu, že to pohání rotující mouchy, ale pak, to, ale pak ten motor asi nebude pohánět auto. Takže některé data, jsou prostě empiricky ověřitelná, ale samozřejmě pak máte spoustu věcí, které záleží na základních hodnotách. A věřit tomu, že nějaké hodnoty jsou správně, například pomáhat slabšímu, je otázka empirické zkušenosti, kterou potřebujete v životě získat a sdílených hodnot, které můžete mít od začátku. Ale pokud na začátku e, ti lidé pochybují o tom, že ty sdílené hodnoty jsou kladné, respektive, že stojí za nějaké oběti, mm. tak pak je nebudete bránit. A to, co vlastně spojuje ty tzv. dezláty, o kterých jste mluvil na začátku, nebo říkám jim, padlí na bojiště informační války. A proč nemá cenu v tento okamžik pracovat s tou menšinou populace, která už tomu propadla, e, tak je to, že ti lidé jsou zároveň antisystémoví. Mm. To znamená, oni nechtí žít a nechtí akceptovat současný systém, a proto třeba tak rychle došlo k tomu, že ti, kteří ujížděli na dezinformacích ohledně pandemie, tak z dne na den se převrátili na vrbětice, až když to spolu vůbec nesouvisí. Být hmm. epidemiolog a zároveň bezpečnostní expert na tajné služby Ruska, to v tento okamžik v České republice není nikdo, ale přesto my jsme jich měli několik desítek tisíc. Ale to, co je spojovalo, byla nedůvěra vůči vlastnímu systému. Respektive to, že ten systém nechtějí. A důvod je jednoduchý. V tom systému z nějakého důvodu neuspěli. Buď protože nemají tu schopnost, nebo měli třeba smůlu. Nebo měli rodinné zázemí, které jim neumožnilo, aby si vyvinuli důvěru k demokratickým hodnotám. Takže ne všichni ti lidé jsou v tom zaviněni vlastní vinou. Vlastně. Ale v tento okamžik je to už skoro jedno protože vy už nemáte čas ty padlé na informační války vyvádět z toho bludu. Mimochodem, poslední průzkumy ukazují, že je to extrémně složité. A daleko lepší je tu energii věnovat do té šedé zóny, těch, kterým to teprve hrozí, ale ještě tam nejsou. Osobní otázka máte ve svém okolí, třeba mezi blízkými někoho, kdo vlastně věří těm dezinformacím a daří se vám s ním jako vycházet a bavit. A jak se vůbec s takovými lidmi bavit, aby člověk zachoval nějaký elementární vztahy? Jednu dobu v moje maminka, která docela intenzivně doplatila na nesouhlas s invazí v roce 68, tak mi posílala řetězové e-maily, které byly plné adorace ruská a podobně. Přitom ona sama do té doby byla výrazně protisovětská a protiruská. Ale vzhledem k tomu, že komunikovala s kamarádkami ve stylu koťátka, přírodní scenérie, hezké výlety a ruská Propaganda, což je typické tím, že je to namíchané, tak byla schopná mě posílat e-maily, které byly typickou ruskou propagandou, a posílala někdo, kdo byl primárně celoživotně antisovětský, antiruský. A, takže. Odpověď na to, co s ním dělat, no, pokud je to váš příbuzný a záleží vám na, na něm, tak velmi citlivá, velmi trpělivá komunikace, která nemůže být založena na racionálním vyvracení toho, co se stalo, ale spíš na emoci, to je... což mimochodem je teda moc nešlo. Ale, ale je potřeba si uvědomit, že ten útok není na. Samotná fakta, ten útok je na emoce, skrze které vnímáme fakta, čili na tu percepci. A tím pádem vyvracet někomu, kdo propadl s a nějaké konspirační teorií, vyvracet mu tu konspiraci nemá moc smysl, protože tím ho vlastně utvrzujete. Ještě, myslím, že v psychologii to jmenuje backfire effect, že čím víc člověk tlačí, tlačí těma racionálníma argumenty, tak on se ještě víc zabejčí. Že? Takže člověk udělá víc škody než užitku. Je někdy. to dáno také tím, že vlastně, když si vezmete maslovou pyramidu hodnot hmm. nám potřeb, tak tam jsou, i, tam jsou i, věci jako sebeúcta a, a seberealizace. Hmm. A, a problém někoho, kdo propadne konspiračním teoriím, tak v zásadě je založen na dvou věcích. Za prvé, konspiracím věříte v okamžiku, když si uvědomíte, Složitost světa a hmm. raději budete věřit tomu, že to řídí KGB, CIA, hmm. Mossad, Ilumináti, Soros a ještěři. Ať máme všechny. Abychom tam měli celý seznam, <laughs> než aby se si přiznali, že to neřídí nikdo. Jako to, <laughs> ta akceptace toho, že ten svět je tak složitý, že ho nemůže řídit hmm. nikdo, i kdyby chtěl, tak je vlastně pro ty lidi jednodušší říct, jako on to vlastně řídí někdo, ten ještě nebo ten z toho KGB, protože je to pro mě pořád lepší, hmm. než kdyby to byl absolutně absolutní neříditelný. Ději, který nemůžu já jako jednotlivě ovlivnit. To je jedna věc. A druhá věc, v momentě, kdy už propadne konspiraci, tak velmi často je s tím spojeno vlastně jakoby takový počet, pocit vyvolení, jasně. protože já jsem ten, který to ví. Já pochopil pravdu, jasně. A v momentě, kdy si nejste ochotní položit otázku, jak bych já, učitelka češtiny z malé vesnice, mohla odhalit tajné zpěknutí těch nejsofistikovanějších tajných služeb, když žiju na té vesnici a nemám přístup k tajným informacím, to už si nikdo jako zpětně nedá. A tohle to vyvrátit v zásadě opravdu pouze hmm. velmi trpělivě s tím, že tomu člověku spíše dáváte otázky, hele, a myslíš si, že by to nemohlo být takhle, ale si opravdu přesvědčený, kdo ti tu informaci dal, on tomu rozumí hmm. a i tohle je velmi těžké a jako v zásadě na konci to musí dojít k tomu, že řeknete, já tě rozumím, já chápu, že máš takovou emoci, ale možná by bylo lepší o tom ještě chvilku přemýšlet, pustit si nějaký film. Hmm. A to, co ještě k tomu bohužel přispívá velmi intenzivně, tak je standardní triky z reklamního prostředí. Pokud přimějete někoho, aby doporučil, Cokoliv někomu, koho kdo, kdo zná a kdo vám pověřuje, tak to má o řád větší dopad. To znamená, pokud vám kamarádka doporučí zubní pastu a je to dobrá kamarádka, tak dopad bude lepší než se lepší reklama. A to samé bohužel platí u dezinformací. A toto jsou všechno poměrně známé jednoduché triky, které samozřejmě ty tzv. farmy využívají a velmi šikovně infikují ten už sám nemocný systém těmi mm. algoritmy, tak infikuje těmi správnými příběhy. Přesto uh, nepodcenili jsme to jako západ, jako na to, nebo neměli jsme jakoby, dělat víc právě v rámci prevence, protože spoustu lidí vlastně mně přijde, že to Rusko podcenilo, nebo že nečekalo, že na tu Ukrajinu potom, uh, že udělají full scale invasion, že tam vlítnou. No, tak samozřejmě dneska je krásně že jsme to podcenili. Když jsem na začátku říkal, že Západ vlastně zopakoval epísmen v 30. letech, tak on to málo kdo akceptuje. My jsme z několika málo kolegy byli ti, kteří před Ruskem varovali velmi intenzivně a byli jsme označováni, označováni za, za, šovinisty, válečné štváče a podobně. A přitom naše jediná chyba spočívala v tom, že jsme byli přesto všechno ještě relativně umírnění a že jsme měli být jako daleko intenzivnější v tom varování před Ruskem. A Kolik si myslíte, že se mi přišlo omluvit těch kolegů, kteří mi označovali za radikála a šovinistu, když jsem varoval před ruskou hrozbou? No nikdo samozřejmě. Takže, když tohle to existuje na úrovni běžných vojáků, tak asi není překvapením, že to nepochybně existuje na úrovni vysoké politiky napříč Evropou. Prostě Evropa tuhle hrozbu podcenila, ale zase je to přirozený proces, do jisté míry ano. V době míru Společnosti generují úplně jiné lídry než v době války. Hm. Takže když si vezmete známého Churchilla, kterého dneska mám za ikonu, ale Churchill byl úspěšný za války. V mezimírovém období byl brán za politického oportunistu a úspěšným politikem nebyl. Dokonce prohrál po druhé světové válce, prohrál volby. Že? Takže tak. on vyhrál válku za, jako za Británii, ale prohrál volby. Přesně tak. A, a velmi pravděpodobně, kdyby nedošlo k druhé světové válce, tak hm. Churchill už by zůstal relativně bezvýznamným, byť šikovným politikem. A to platí prostě obecně. V době míru generujete e, lídry pro klid, což hmm. není špatně ani dobře. Já neříkám, že to má nějaké znamínko, ale to je prostě fakt, jak se společnost chová. A demokratická společnost generuje Klidné lídry, kteří se v zásadě za každou cenu dohodnou. Což je pro tu společnost ve výsledku výhodné, protože vlastně otupujete hrany. A když jsme se bavili o Evropské unii, můžete mít sto výhrad vůči byrokratizaci a velkému aparátu a množství předpisů, ale Evropská unie je, pokud bychom ji brali jako federaci, což není, tak je velmi levnou federaci, protože stojí asi 1% HDP Evropy. Takže i ten ta velký byrokratický aparát není moc drahý, ale co je důležité a co je daleko větší a nespochybnitelný přínos, prostě Evropaní spolu nevalčí, protože se dohodnou. Ale to, že se vždycky dohodnou, dělají ti míroví politici. To dělají hmm. prostě ti politici, kteří jsou ochotní ke kompromisu. Ale to nejsou ti sami lidři, kteří potřebujete k tomu, aby prašli do stolu a řekli: A teď zvýšíme zbrojní produkci, protože hrozí nebezpečí Ruska. Hmm. To jsou ti, kteří tu zbrojní produkci budou upozaděvat, protože samozřejmě ta v ten okamžik míru, tak vám vlastně hmm. přináší nic, kromě toho, že přináší náklady. A bohužel tento přirozený proces vede k tomu, že demokratické společnosti, a to bylo krásně vidět i před světovou válkou, tak tím, že generovali ty lídry, kteří se chtěli dohodnout, Chamberlain byl typickým produktem takové politiky, tak samozřejmě pak byli ve skluzu vůči reakci na tu hrozbu. Mm. Výhodou demokracií je ovšem to, že svoboda plodí inovace a obrovskou ekonomickou sílu. Hmm. Takže v momentě, když si ty demokracie pochopili, že jsou fatálně ohroženy, hmm. tak díky té svobodě, která předtím produkovala lidi jako Chamberlain, tak si zvolili lidi jako byl Churchill, byť to velmi zjednodušuju. A zároveň ta svobodná společnost byla schopna generovat natolik obrovskou ekonomickou sílu, že ty autoritáře jako doslova převálcovali. Což... Doufám, tak to se stane teď v případě Ukrajiny. A, a tam je mimochodem krásně vidět, že i Ukrajina, která v roce 2014 byla rozhádaná, nejednotná a vojensky velmi slabá, tak dneska se především díky svobodě stala zemí, která je schopna obránit se ruské armádě, která byla považovaná za druhou největší na světě a ono se aktuálně ukazuje, že je druhá nejlepší na Ukrajině, což je dobře. Mám k tomu takovou poznámku. Tenhle týden jsem slyšel, že vlastně je taková jako nová studená válka mezi tím právě demokratickým světem a tím autoritářským, která se vlastně odehrává třeba mezi USA a Čínou jako latentně, že Čína sleduje, jak dopadne Ukrajina a podobně bude řešit Tajvan možná. Tak jak se díváte vlastně na riziko Číny a riziko toho, že by mohla Čína jednou vpadnout na Tajvan a jak vlastně ten demokratický svět tomu může nějak zabránit nebo preventovat takovouhle věc? Uh... Tak čistě po vojenské stránce Čína do vlastně první dekády 21. století neměla obouživelnou schopnost, aby byla schopna přepadnout Tajvan. To znamená, prostě čínská armáda, čínské námořnictvo nedisponovalo tou schopností obouživelných operací, jak to třeba dneska, nebo celé 20. století jsme viděli u Spojených států. Tuto schopnost tento okamžik nabývají. To znamená, třetí dekáda 21. století je z hlediska vojenského v případě Číny charakteristická tím, že vojensky velmi intenzivně zbrojí a mimo jiné získává i schopnosti, jako je třeba ta schopnost obožívaného vylodění na Tajvanu. Předpokládá se, že tuto schopnost definitivně bude mít vybudováno kolem roku 2026-2027, možná dříve. Což je základní předpoklad, protože se vlastně mění to paradigma, který bylo do tento okamžik limitováno to je jejich schopností, že sice chtěli Tajvan jako svoji, jejich terminologii, oštěpeneckou provincií znovu uh, okupovat, nicméně fyzicky toho nebyli schopni. To znamená, mohlo dojít k nějakým, řekněme, vojenským pokusům, ale byly by odsouzeny k nezdar. V tento okamžik ten status quo je narušen tím, že se objevila nová karta a to je vojenská schopnost to udělat během několika málo let. A samozřejmě, že válka na Ukrajině, která je opět typickým střetem sovětské doktriny, která je ještě pořád doznačně měli zažraná v tom ruském prostředí, a sofistikovaného západního válčení, které z velké části převzali Ukrajinci, tak samozřejmě, že Číně ukazuje, že asi některé věci budou muset změnit. A nepochybně velmi intenzivně tu válku studují. Bohužel když použiju takový, takový mod, tak vítězem války na Ukrajině je Čína bez ohledu na, na to, jak ta válka dopadne. A to uvidíme nejenom v zvyšování napětí v pacifickém prostoru, hmm. ale samozřejmě to uvidíme i v tom, jakým způsobem Čína upraví třeba ty tzv. hybridní metody, a nebo jakým způsobem se bude chovat v kyberprostoru, kde už agresivní dávno je. Hmm. Což. Vidíme, že to přichází, tak máme jako druhou možnost jako s tím Ruskem něco dělat. Tak co konkrétně může ten západ dělat, jako obranu? Tak v tento okamžik e, absolutní číslo jedna v podpoře západu e, Ukrajině jsou dodávky munice. Mm. Ono velmi často média a lajci sklonují věci, jako jestli tam přijedou tanky Leopard, jestli tam přijdou tanky Abrams, a, čili takové ty viditelné symboly vojenské moci. Mm -hmm ale ono ve skutečnosti po té počáteční fázi, která byla typická pro února začátek března loňského roku, to znamená, když se rusové pokusili o strategický šok, tak nastoupila válka vysoké intenzity, kterou z velké části vyhrává dělostřelstvo. Aktuálně minimálně 70% spíše víc obětí na obou stranách je způsobeno dělostřelstvem, což představuje obrovský objem munice. Když to pro představu, pro lajky, tak Ukrajinci tvrdí, že v té nejvyšší fázi. Na Ruská armáda používala 50 až 60 tisíc granátů denně, kdež to Ukrajinci do dneška jsou schopni vypálit na druhou stranu pouze 5 až 6 tisíc granátů. Mm. Čili v zásadě, i kdyby to číslo na té ruské straně teď bylo nižší, a ono už nižší je, tak pořád střílí násobně více než Ukrajinci. A teď si vemte, jeden nákladák uveze asi 100 až, se, 200 granátů. Mm. Tak si vemte, pokud te 6 tisíc denně, tak se bavíme o 100 tisících, které tam prostě Musí někdo dovést a Ukrajina není schopna si je vyrobit, protože má rozmácený zbrojní průmysl. Hm. A po tom dlouhém úvodu, co má dělat Západ, dodat Ukrajině munici a tu munici dodávat dlouhodobě. Což je samozřejmě problém, protože Evropa, která těch 30 let míru po vítězství ve Střední válce, tak vlastně vybírala takzvanou mírovou dividendu, prostě hm. mír, můžete šetřit na zbrojných silách, hm. tak šetřila i na zbrojním průmyslu. Tím pádem. z Německo, že jo? Tam... Německo je krásný příklad, hm. Bundeswehr. Hm disponovala za studené války více než půl milionovou armádou a velmi rozvinutým zbrojním průmyslem a, a, fakticky během těch 30 let téměř rozbrojili. Dneska jen polská armáda má víc německých tanků než Německa. A to má i další. Takže, takže, z tohoto pohledu je prostě krásně vidět, že takovéto antické si vyspácem parabelum, chceš mír, připravuje válku, tak ono to prostě platí pořád. A Evropa, která z principu i institucionálně je nastavena tak, že není agresivní a vojensky už nikdy agresivní nebude, tak zároveň si prostě musí vědomit, že ostrašení prostě funguje na základě toho, co jste schopni. Takže zpátky k vaší otázce. Ukrajina aktuálně na první místě potřebuje munici, pak munici, pak munici. Pak další sofistikované systémy v oblasti protivzdušné obrany, které už teď dostává. Je to krásně vidět na tom, že při některých útocích jsou Ukrajinci schopni sestřelit 85 až 90 útočících, útočících ruských prostředků, což je skvělé. Dneska jsem četl, že z 25 sestřelili asi 23. 23. Včetně dokonce si se jim daří sestřelovat nejenom ty hloupé iránské drony, které se dají sestřelit relativně snadno, ale i střely s prochou dráhou letu a dokonce občas i balistické rakety, což je opravdu už vyšší dívčí A to je výsledek sofistikovaných západních technologií. Takže munice. Protizdušná obrana a samozřejmě, pokud bychom se bavili dlouhodobě, tak je to podpora ve všem ostatním. Ukrajina v tento okamžik přišla o výraznou část svého hrubého domácího produktu. Fakticky bez pomoci západu by ukrajinská ekonomika jen obtížně byla schopna fungovat a určitě by nebyla schopna uživit obranný průmysl, který by byl schopen produkovat tak munice. V momentě, kdy bude Rusko poraženo, tak nastupuje to B a co s tím dál, protože a, těch variant už je tam pak několik a, a bohužel se v tento okamžik nedá říct, jaký ten výsledek bude, což jako všichni se ptají, vy by se zeptal asi taky, jak to tam vlastně dopadne. A, dokud si obě dvě strany myslí, že mají nějakou možnost tu válku vyhrát nebo dosáhnout nějakých svých cílů, což nemusí být to a rusové ty svoje cíly neustále redukují, a, tak budou pokračovat v boji. V případě, ruské věrchušky, je to ovšem komplikováno tím, že na rozdíl od Ukrajiny, která prostě chce ubránit svoji suverenitu a chce ubránit vůbec existenci Ukrajiny a svoji územní celistvost, tak primárním cílem ruské věrchušky je udržet moc. To znamená, velmi často dělají vojenské kroky, které jsou úplně nesmyslné a prostě člověk si řekne pro Bůh, jak můžu se takové udělat. Ale proto vždycky říkám, neptejte se primárně na to, co udělají Rusové Jáku, mm -hmm. Ptejte se, Timothy Snydera nebo Neila Fergusona, mm -hmm. což jsou historici, kteří dokážou perfektně říct, jakým způsobem se chová autoritativní společnost když se, a autoritativní nějaká skupina lidí, která uchvál, uchvátila moc ve státě, když tu moc se uchopit. A tady už krásně vidíte, že třeba to, co aktuálně na sítích říká Prigožin, což je ten majitel Wagnerovců, velmi. Explicitně se vyjadřující vůči velení ruské armády, ruského ministra obrany a dneska nově dokonce osobně vůči Putinovi, což bylo absolutně nevídané, to, co se do dneška v to, tom systému posledních 15 let nestalo, uh, tak uh, to je něco, co vám ukazuje, že ten systém zevnitř získává nějakou vnitřní fragilitu. A ta dynamika toho systému, která může vést k dezintegraci Ruska, je pro nás samozřejmě nepříjemná. Uh, zase bych teďka řekl, podívejme se zpátky. To může být ještě horší než s Putinem. No, nepochybně velká část těch, kteří, u kterých je možné, že by Putina nahradili, tak většina z nich je ještě horší než Putin, z hlediska verbálních projevů, co, co říkají doteď. Ale uh, Václav Havel už před nějakými 20 lety tak řekl: Jediná věc, které se bojíme více než silného Ruska, je slabý Rusko. A, a ten uh, nepořádek, který by vznikl v Rusku v případě mm. dezintegrace, je samozřejmě něco, co by. a Nepochybně do, bez ohledu na výsledek bude mít nějaký vliv i na bezpečnost u nás. Při nejmenším, v té nejlepší možné variantě, tím, že je tam prostě obrovské množství zbraní, které se bude šířit do Evropy. Hmm. A, a to je bohužel následek každé války. Hmm. Pár týdnů zpátky proběhlo v médiích, že vlastně americké tajné služby zveřejnili, že Čína zvažuje právě dodávání dělostřeleckých granátů Rusku. Nakonec se to asi nestalo, ale furt to riziko toho, že ta Čína to Rusko začne spolupracovat a, a dodávat jim právě třeba dělostřelecké granáty, tak jak by to ten konflikt ovlivnilo? Kdyby ta Čína takhle jakoby, se postavila víc na stranu Ruska? Přestože ruská armáda do dodneška uh, chrlí na Ukrajince násobně více munice, mm. než kolik si můžou do, uh, Ukrajinci dovolit střílet zpátky tak přesto je vidět, že jim při nejmenším částečně dochází dech, protože zejména ty veřejné stížnosti Wagnerovců mm. na nedostatek munice, povím tvrdě, že jim chybí 70% munice, dneska už dokonce 90% munice, kterou si objednali, tak ukazuje, že při nejmenším v oblasti logistiky Rusové mají zásadní problém a velmi pravděpodobně to je v oblasti samotné existence munice, mm. prostě už to vytřeli mnoho. Takže ano, čínský vstup ve smyslu podpory, přímé podpory ruského válečné úsilí by byl uh, něčím, co by mohlo změnit ten uh, uh, současný vektor, který vede prostě k porážce uh, Ruska na území Ukrajiny. Uh, tak to by mohla být věc, která by to změnila. Mimochodem Severní Korea pravděpodobně už dodává. Hmm. Uh, a tam má zásoby taky poměrně velké. Uh, nicméně na druhou stranu, pokud se podíváte na ten trend, uh, tak... Uh, Ruská vojenská kapacita od loňského února permanentně klesá, uh -huh. ukrajinská permanentně roste. Samozřejmě, Ukrajinci měli daleko uh, horší výchozí pozici, to znamená, že i s tou západní pomocí, čistě z hlediska počtu, prostě ta Ukrajina je pořád daleko menší. Z hlediska uh, kvalit, uh, jak lidských, tak té samotné technologie, tak je na tom už dávno výrazně lépe než, než rusové. A z hlediska vůle, tam je to naprosto zjevné. Uh -huh. To prostě vidíme, že. Uh, Loni v únoru se zrodila úplně nová Ukrajina. Zapleť a... pán Bůh za to, že jo? Kdyby, no. kdyby zelenský tenkrát odletěl z Kyjeva, že jo? Nebo tam stačilo, kdyby třeba ten boj o ten Hostomel skončil trochu jinak, mm. tak jsme měli asi úplně jinou situaci, ne? To bylo takový jako o milimetr a mohlo to být celý jinak. A je pravda, že dneska nám to připadá jako v něco, co bylo zákonité, ale Rusové na začátku, už jsem to říkal, se pokusili o takzvaný strategický šok. To znamená, oni opravdu uvěřili své vlastní propagandě a předpokládali, že ta Ukrajina se doslova položí. Proto na začátku ty ruské průniky byly velmi hluboké, bez jakékoliv ochrany křížů. To znamená, pokud si to jako na to, to na mapu, tak prostě to byly ohromně rychlé. Vlastně Byla tak do toho... 60 km dlouhá kolona, ne? která vlastně a se tady. zastavila a oni postupně ničili. Jako oni v zásadě projížděli do toho hluboko do ukrajinského území, aniž by měli jakkoliv vyřešenou logistiku nebo. Uh -huh. nebo nebo ochranu křídel, což taky potom vedlo k velkým ztrátám, které měli. Ale ten problém vznikl tím, že vždycky při zahájení vojenské operace tak se pohybujete mezi absolutním utajením, kdy ten protivník bude zmatený s tím, co uděláte, a mezi dokonalou přípravou velitelů, kterým včas řeknete, až na to nejnižší úroveň, co se bude dít. A vlastně nemůžete udělat ani tohle, ani tohle. Musíte se pohybovat na nějakém rozumném uprostřed. Což bylo třeba typické při operaci Overlord v roce 1944, když spojenci až do úrovně velitelů ROD těm vojákům řekli, jaký bude jejich cíl. Takže on třeba neznal, kde bude to vladiní, ale znal svůj sektor a měl mapu svého sektoru. A to se v případě ruského útoku loni v únoru nestalo. A podle toho, co víme, tak informování o tom, kam ten útok bude směřován, měli pouze nejvyšší velitelé na úrovni armád. To znamená, že dokonce ani velitelé nižších složek na operační úrovni nevěděli, co se bude dít. Takže pár lidí vlastně. Přesně tak. A to vedlo k tomu, že se jim povedlo utajit ten celkový směr, protože Ukrajinci po celou dobu, až do února vlastně, když už věděli, že ten útok nastane, tak počítali s tím, že ten útok bude směřovat z těch vlastně okupovaných území na Dombase a ty obrovské kleště, které vlastně vezly na, Kyiv a na, na, na Kiev a na Kherson ze spodu, tak vlastně byly doznačnými překvapením. Ale to, ta posilost tím utajením vedla k tomu, že zároveň neměli zpracované varianty a co když. Hmm. Oni prostě počítali s variantou Ukrajina se zhroutí a té své vlastní propagandě věřili. E, což je krásná ukázka toho, e, jakým způsobem percepce může pokřivit i vojenské rozhodování. Díky bohu za to, že to udělali takhle hloupě. Hmm. Je možný, že oni vlastně věří ty své propagandě, že vlastně jako reálně, když koukají na Russia Today, tak e, že vlastně si říkají, že to je ta pravda? Drtivá většina. E, drtivá většina běžné ruské populace tomu opravdu věří. Bavíme se o každopádně nadpoloviční většině, některé v říkají až 80%, možná to bude o něco méně, ale většina populace skutečně té propagandě věří a ta věrchuška úplně nahoře tady věřit musí. Mm -hmm. To je předpoklad toho, aby existovali v tom systému, že jedou tu lajnu s tím, jak je to doslova opravdu na no Já jsem si celou dobu myslel, že oni vědějí, že to není pravda, že to říkají tomu lokálnímu obyvatelstvu, ale evidentně se ukázalo, že třeba narativu vůbec historie věří tomu ruskému, nebo pravděpodobně Putin věří uh, historickému výkladu dějin úplně jinému, než, než jako by se to asi stalo. A tam už je to možná spíš otázka pro psychologa, nicméně, hmm. nicméně pravda je v tom, že jako třeba zrovna Maja Ferguson krásně říkal a, a s poměrně velkým předstihem už loni, to předloni tvrdil, že dojde k té invazi, protože upozornil na to, kde by asi tak Putin chtěl přehlídku vítězné armády, no v Poltavě, protože hmm. Petr Veliký v severní válce zvítězil. Měl dokonce sošku v kanceláři Petra Velikého Putin, údajně. A jako ta jeho posilost mm -hmm. Petrem Velikým je tam samozřejmě vidět. A bohužel, jako z tohoto pohledu, tam samozřejmě hrají roli i úplně jiné než racionální faktory. Nicméně, ta ruská věrchuška samozřejmě velmi dobře věděla, že Evropa není a už nikdy nebude vůči Rusku vojensky agresivní. Mm -hmm. To znamená, to, co se snaží vlastně vyvolávat ve své populaci, je to ten nejlacenější trik, jak můžete jakoby populaci manipulovat, tak i je vyděsitý. Mm -hmm. To znamená, strašit tím, že Evropa je vůči Rusku agresivní, tak samozřejmě je permanentní součást ruské propagandy dovnitř. A tomu věří Populace, věří tomu ta střední manažerská modoveň, mm. velmi dobře vědí, že to je nesmysl na té horní úrovni mm. a používají to pouze jako názor, nástroj, jak vlastně manipulovat vlastní populaci. Upřímně řečeno, tohle jim fungovalo. Na populace pořád žije tím narativem velké vlastnické války a vlastně, když jsme si řekli, že do dneška mají doktrinu permanentního konfliktu, tak oni vlastně jako si zrupují právo na základě výsledku velké vlastenecké války jakoby pokračovat v tom, že jsou třetím římem a podobně, což mimochodem jako není vůbec hloupá uh, myšlenka. Uh, tohle v uh, ruské mentalitě i mezi intelektuály. To jako jsem chtěl tohle. říct, že znám spoustu chytrých lidí, kteří jsou z Ruska a vlastně, když se člověk s nima baví po třetím pivě, tak naraz tohle vytáhnou. To uh, jsou vlastně ty vyvolený <laughs> nástupci Říma. A uh, já jsem mu teďka, uh, jsem to říkal oni někde, že ten hlavní rozdíl mezi uh, mezi třetí říší, nebo mezi nacisty v třetí říši, které taky jako se prezentovaly jako ta velká hmm. říše německého, a mezi uh, současnou, uh, uh, současným režimem v Rusku, tak je v tom, že uh, ruští náckové do dneška chodí močit na důr. Ale jako jinak principiál, principiálně uh, ty základní uh, parametry toho skluzu společnosti ke špatnosti, tak opravdu přes všechny ty rozdílnosti, ale můžete opravdu najít to, co se dělo v Německu ve 30. letech, tak ten způsob toho skluzu ke špatnosti v té společnosti je velmi obdobný i v Rusku, co se tam děje aktuálně. A znovu ta jednotící myšlenka je jednak vyvolání strachu a oproti tomu vyvolání národní hrdosti, sebeuvědomění a vyvolenosti. A jako každý by chtěl být nějakým způsobem identifikován s tím vítězným, nadrazeným, vyvoleným, lepším. A samozřejmě, že to vám dává možnost chápat sám sebe jako něco, co hmm. jako má smysl, i když ve skutečnosti chodíte močit na dvůr před ruskou děrovně. Mám tedy jedno důležitý téma, nástup umělé inteligence. Tak moje otázka zní, má armáda dostatek expertů, který vlastně tohle téma jakoby řešej, aby jsme pak zase nekoukali jako s odstupem času, že jsme to podcenili? Tak na tohle to v současné době nemá dost expertů vůbec žádná armáda, dokonce ani činění, kteří tomu věnují extrémní pozornost, což by pro nás mělo být varování. Co to se zrovna tam to míří, jo? Jako, že či, Čína má spoustu expertů a spoustu těch inovací se děje tam, spoustu vědeckých paperů dneska vzniká v Číně o umělé inteligenci. A navíc oni nerozlišují mezi vojenský a civilní. To znamená, a pro ně, a to vyplývá z té filozofie, když jsem třeba mýval mistra Sun, tak jako ten taky nerozlišoval to, že tohle je čistě armádní, tohle je čistě vojenské. Cokoliv můžu použít pro vojenský účel, použiju. A to, že oni sami v sobě nemají to rozlišení, tak tam nemají ani tu brzdu. To znamená, jakýkoliv vědecký vynález či inovace v čínském prostředí může být a pravděpodobně bude zneužit čínskou armádou. A ano, jako tam víme o tom, že prostě ta čínská armáda IT, lomeno hackerů, hmm. lomeno. Uh, umě, uh, expertem v inteligenci, uh, tak ta je velmi silná. Ostatní státy samozřejmě v tomto, nejenom v tomto, dostali do to značné míry zaspaly. Uh, v českém prostředí, ku podivu, můžeme se pochválit, že se rádi chválíme, tak tady se pochválit můžeme. Tak třeba současný generálního štábu je vlastně jeden z mála českých generálů, který na toto téma něco publikoval. Ta knižka Informační válka i o tomhle tématu mluví. A mimo jiné stál za založením velitelství kybernetických sil a informačních operací, to znamená, ten intelektuální potenciál nějaký máme ještě většího máme v civilním prostředí. Já si pamatuju cvičení Cyber Shield před 8, 7, 9 lety. zajímavé na tom bylo, že v tom cvičení, které je charakteristické tím, že se kombinují velmi sofistikované bezpečnostní hrozby v kybernetickém prostředí, ale i třeba právní lawfare je velmi častá kombinace s kybernetickým válčením, anebo třeba i ty kinetické, tak kombinace toho všeho vždycky vedla k tomu cvičení, které bylo velmi provázané a komplexní. A Češi skoro vždycky stáli na bedně. většinou se vypařilo 18, 20 států, členských států na to a samotné na to. A prakticky v každém ročníku Češi byli druzí, první, třetí, čtvrtí, ale vždycky se umístili nahoře. A většinou to nebylo tím, že by excelovali v nějaké jednotlivé oblasti, ale v tom, že měli velmi dobré výsledky ve všech. To znamená, mm. bylo to provázané. A proč to mluvím? když jsem tam přišel poprvé, tak tam prostě přijdete na vlastně vojenské cvičení, a tam prostě seděli kluci v mikinách, kapuce, dlouhé, dlouhé, masné vlasy, bílá tvarhová kůže, protože nechodí na světlo. A tam prostě lidi naše vojenské scénáře. A tam prostě seděl ten hacker a ty vole, takovou kamesu jsem v životě nepořil, to je dobrý, to je dobrý. Když jsi tam přišel druhý uh -huh. den, tak vedle něho hromada energy drinků, u toho samého počítače v pití do toho, ale výborný výsledky. Uh -huh. To znamená, my, Češi, kteří jsou typičtí tím, že v zásadě improvizujeme, protože systém nám moc nefunguje, tak to uděláme improvizací, tak v tom kybernetickém prostředí ta improvizace je něčím, čím jsme, nechci říct unikátní, ale, ale máme tam nějakou, nějakou sílu, která nám umožní mít dobré výsledky. Takže kombinace toho, že řekněme armádní intelektuálové se zaměřovali na tuto oblast válečnictví, konec konců velmi intenzivně to podporovali generál Opata, předchozí náčiní generálního štábu, tak máme při nejmenším tu intelektuální nastavbu. A do toho máme spoustu šikovných mladých lidí v civilu. A kdybychom to uměli propojit a e, dát tomu zdroje, tak si myslím, že e, bychom měli komparativní výhodu. E, že to neděláme je věc druhá. To je to, co mě přesně napadlo, když si člověk vezme furt náklad na plat e, jednoho programátora versus náklad na stíhačku, tak jestli by se to nevyplatilo e, v rámci té prevence do tohle investovat ještě řádové je víc? No, ale tam jen rozdíl. E, sofistikovanou, drahou vojenskou výzbroji platíte proto, to, abyste ji nemuseli použít. Mm -hmm. To znamená, když to uděláte opravdu dobře a nakoupíte zbraně, které zapadnou do sebe jako do systému, ty mm -hmm. kolečka prostě musí spolu komunikovat, tak ten nepřítel se vás bude natolik bát, že na vás zaútočí. Takže drahé zbraně nakupujete proto, to, abyste nepoužili. Mm Hekry -hmm. platíte proto, že je budete používat pořád. To je super myšlenka. Pár osobních otázek na závěr. Já jsem si vždycky říkal, jestli vám chodí i jako třeba výhrušky na Facebooku do, do inboxu, jestli zažíváte to, co, to, co ostatní lidi, kteří jsou v tom prostoru, že by vám ty dezoláti psali jako počkáme si na vás, nebo tak, když, když jste plukovník. Chodí no, vám i a... <laughs> Ale to je, to, je spíš, to, je, to je spíš takové humor. Já tak. jsem si, si to představoval, jak ten člověk vám píše a pak vás někde potká. Takže i vám se tohle děje. Jo, až jsme se pak potkali. Jo. Jo? <laughs> a hádám, že vás se to asi úplně nedotkne, že tyhle hejty. Mm, tak. Takhle, jako když, jdete do Afganistánu a tam se pohybují nějací, nějací talibanci s kruvem, tak čes, český dezolát dokoučí do, do vlastně tak vás úplně nevidí. Takže myslím si, že vojáci vůči tomu asi mají o něco větší, větší rezilienci. Pravda je, že to, v čem to funguje, je, že vás to mrzí. A ve skutečnosti jako těch lidí, kteří jsou ochotní k takovému typu agrese, jako že mě zabijou a že budu vyset a že, jsem, že jako, mám se těšit na příští režim, mm. že se na zatočí a půjdu tak těch lidí je poměrně velmi málo. Ale samozřejmě jsou hodně slyšet. A jakkoliv si racionálně řeknu, hle, to je pár chudáků, kteří se na nic nezmůžou, tak to je jedna věc. Ale druhá věc je, že ten mozek vám s tím prostě hraje a že vám to, že vám to přijde eh, líto, řeknete si, co se s tou společností stalo. A to společnost není o moc jiná, než byla. Mm. Mm. Ale ti lidi, kteří velmi často eh, z důvodu osobní frustrace a pocitu neštěstí, mm. tak jsou agresivní vůči okolí, eh, tak eh, oni jsou prostě natolik slyšet a ten jejich hlas je natolik multiplikovaný, že i ten mozek... A je všude. Já otevřu Facebook a je tam všude prostě. A zase je to tím, že to prostě ty algoritmy multiplikují. Mm. To, co chcete, to, co přitáhne vaši pozornost a to, na co budete klikat, tak je násilí, sex, lež a zábava. A ideální, když je to všechno. A, a pochopitelně, že to vás pak jako vyvolává, ten mozek vám prostě říká, a je to zase o percepci, vám říká, co se s tím národem děje. Mm. A ten problém spočívá v tom, že v tento okamžik ještě těch lidí opravdu velká menšina. Ale to byla v Německu do 1932 taky. Mm. Měli bychom se víc bránit. Když se třeba podívám na ty demonstrace na, na, na Václaváku, tak ty projevy tam jsou hodně proruský. Myslím si, že něco už je trošku za hranou nějakého práva. Myslím, že někdo už byli za to odsouzený. Měli bychom přesto dělat ještě víc. Měli bychom víc tu demokracii bránit aktivně v tomhle. Jednoznačně ano, protože pokud se podíváte na to, jakým způsobem uh, funguje. Obrana států, které to zvládly. takže když se na Finsko, ale můžete se podívat v vojenské oblasti, přes všechny politické problémy, třeba exceluje Izrael. Mm. A, a nebo třeba bálské státy, které měly ještě horší výchozí pozici, než jsme měli my, a, a zvládli to taky. Tak a, to, co každopádně musíte velmi šikovně nakombinovat, mm. tak je na jednu stranu si říct, toto je trestně právně postižitelné mm. a už to musím řešit. Což je typicky vyhrožování fyzickým asilím, fyzickou likvidací a podobně. A na druhou stranu, když se podíváte, kolikrát je lepší to zesměšnit, anebo teďka vás možná překvapím, ale pochopit. Hmm. To znamená, vy si na začátku musíte říct, že ta společnost je živý organismus, která. Není daná tím, že teďka těch 15% lidí jsou úplní šmídí a těch 60% jsou ti pracující a těch 15% jsou ty lidi a mezi tím je nějaký ten zbytek, který je to jedno. Mm. A, ale vy si musíte říct, že jako ta dynamika se může posunout na tu nebo na onu stranu. A když se to stalo Němcům v minulém století, stalo se to tak Rusům, nejsme zase tak odlišní dnes. Že a, a my jsme někde mezi mm. nimi a máme bohužel s sobou těch kultur občas něco pod kůží, ale hlavně je to lidská přirozenost. To znamená, my bychom si měli říct, to, jako opravdu chceme, aby ta naše společnost jako by dál zkouzávala hmm. a aby dál přestávalo fungovat to očkování té druhé světové války, anebo těm lidem chceme vysvětlit, to, co je správně. A odpověď zní, ten Základ, řekli jsme si, to, co vám utočí ten nepřítel, tak jsou hmm. vaše důvěra a vaše základní hodnoty. To znamená, uh, bohužel vysvětli těm lidem, kteří už teďka získali počet výlučnosti, že oni ví, jak to všechno je, uh, a že ten Putin není tak špatný, hmm. a že to Rusko vlastně vůbec není agresivní, ačkoliv ty tanky někde válcují uh, ukrajinskou vesnici, uh, tak těm už to asi vysvětlit. Hmm. Ale těm všem ostatním je potřeba říct, jaké jsou naše základní hodnoty: důstojnost, spravedlnost, uh, svoboda. Uh, a že ty hodnoty stojí za to bránit. A to trvá dlouho a chce to velmi aktivní vlastní informační politiku. A teďka každý říká, to je propaganda. No jasně. A co se stane se státem, který nebude propagovat, když ne je sám sebe, tak základní hodnoty, na kterých no, zanikne. A to znamená a propagovat hodnoty, na kterých stojí Česká ústava, propagovat základní hodnoty, na kterých stojí důvěra mezi lidmi, no tak samozřejmě to ten stát dělat musí. A pokud to dlouhodobě nechává na tom, že se dětem ve škole uloží úkol, přečtěte si ústavu a udělejte mi z toho referát, no tak to úplně nestačí. Protože pokud se nesotažíte s tou hodnotou v té ústavě a jenom se naučíte ty články, no tak to je k ničemu. A na tohle to není jednoduchý recept. To nevyřešíte tím, že dvakrát někdo vystoupí v televizi a řekne tohle je správně. To je dlouhodobá mravenčí práce, která má jednu velkou výhodu. Teď na to máme data. To znamená, ty vlastně víte, co to společnost dělá. Problém je v tom, že ten váš nepřítel to ví spravedl lépe než vy. Ale pořád, když se podíváte na to, co třeba udělali nacisté v Německu 30. let, tak oni si data neměli. Oni měli talent ke špatnosti a velmi často to trefovali. Ale pořád to bylo intuitivní. Ministerstvo propagandy nacistické říše nemělo internetová data o postojích populace a průzkum veřejného mění byl v plenkách. Ale trefovali se do toho, do čeho se potřebovali trefovat, a pak jim to začalo vycházet. Mimochodem, první dvoje volby drtivě prohráli. A pak už žádný nebyli. Ale, ale my v tento okamžik, vlastně díky průzkumu veřejného mění, tak my víme, co se v so společnosti děje. My to dokážeme dokonce i predikovat. A tím pádem bychom měli být schopni včas jim říct, mm. že tyto hodnoty jsou na to důležité, že pokud je podceníme, tak nás někdo těmi tzv. hybridními nástroji sejme, až nebudeme schopni se dohodnout na bazální obraně. A potom i přesto, že jsme bohatší, jsme silnější, hmm. máme daleko více inovací, máme daleko více, řekněme, vzdělaných svobodných lidí, tak taky není otázka, není úplně jistý, že vyhrajete, pokud podceníte propagaci těch hodnot. Takže jo, bavíme se o tom, že musí tam být represe toho, co je absolutně přípustné, hmm. A pak se musí velmi šikovně a velmi chytře namíchat to, že někdy si řeknu, já ty nebudu trestat, i když by to sloužili, ale nebudu trestat, protože je lepší uh, dát jim nějakou možnost, aby z toho vlaku vystoupili. Hmm. Nebo úplně ideálně, a to je teďka výsledky. Ty si ne... zachoval nějakou sebeúctu, že To jsme se bavili v té maslové hierarchii. A, ale pak jim to sebeúctu musíte dát. Pak jim musíte říct, jako ty člověče si cený tím, že existuješ, protože věříš tomu, co je správný. Ale pokud tu sebouctvu nemají, tak vám nebudou věřit, že má smysl, aby věřili někomu, kdo ji třeba má, ať už zaslouženě nebo ne, na základě nějakého vlastního statusu. Takže, abych to zhrnul, trestně právní postih samozřejmě ano, ale o toho trestně právního postihu je celá škála věcí, kdy těm lidem se musí dát naděje, a nemůžete dopustit, aby dlouhodobě ve státě, který má 10 milionů obyvatel, bylo 800 tisíc lidí, kteří jsou ohroženi exekucemi. Teď ne, že by všichni měli exekuci, ale jestliže otec má exekuci, no tak to ovlivní i jeho manželku a děti. A tohle je věc, která se brutálně pocenila. A samozřejmě, že ti lidé, kteří mají pocit, že ten stát se vůči ním zachoval nespravedlivě, protože neochránil, velmi často před vlastní hloupostí, tak se staví na druhou stranu. A tohle to už je samozřejmě věc, která nepatří vojákům, to je věc, kterou si musí vyřešit politické vedení země. Teď při nejmenším náznaky se zdá, že občas si to někdo uvědomí a že tam nějaké posuny jsou, ale v kontextu toho, co se děje na, na Ukrajině a fatální hrozbě bezpečnosti Evropy, tak musíme opravdu hodně zabrat. Hmm. Úplně poslední otázka na závěr. Tak vy jste vystudoval právnickou fakultu, tak proč jste se rozhodl jít do armády? a kde vidíte vlastně smysl toho všeho, co děláte? No, tak občas tam e, smysl je těžké hledat, ale, a, ale a, v civilní kariéře si e, sice mám právnickou fakultu, ale e, vždycky jsem se považoval daleko víc za vojáka. A ono to zase až tak moc velký rozdíl není, je, protože e, za prvé e, ono to, kdy a jak má být použita armáda, tak je výsostně uh, etická a právní hmm. otázka. Uh, takže ono, tam se to právní vzdělání někdy hodí taky. Uh, ale jinak máte vlastně, asi bych odpověděl takhle. Uh, Historik Kigen uh, definuje několik skupin uh, lidí, kteří uh, se účastní války. Jsou to kulturní válečníci, typický samurajové říkají, že podobně, hmm. prostě ti chtějí válčit, protože to je kulturně. Uh, pak tam máte uh, brance, uh, milice uh, uh, a Teoretický otroky v minulosti, mm -hmm. někteří vojáci, v Rusku byla služba taková, u nevodních skladníků bylo téměř otrocké, v Egyptě byli, byli otroci přímo, mm -hmm. mamaluci jako armáda a podobně, ale teoreticky pak máte tu skupinu, která je aktuálně pro nás nejlepštější, to jsou občané vojáci. Mm -hmm. To znamená, je tam zpěté to, že sice jsem profesionální voják, protože mm -hmm. beru plat, nemůžu žít ze vzduchu, a, ale zároveň jsem občanem. A občan-voják, což je termín, který použil Steven Ambrose, když napsal Brateso neurožených, tak občan-voják je někdo, kdo se liší od žoldnéře, který bojuje pro kohokoliv občan voják bojuje jenom pro svůj vlastní stát, ale aby zároveň bojoval pro stát, který má správné hodnoty, tak ty hodnoty musí chápat. A musí Takže sám jo. Takže v případě, že by, došlo, že by došlo, a to teďka krásně v 21 lekcí z 20. Mm. století napsal Timothy Snyder, tak jedna z těch lekcí je vojáků z autoritárního státu, kde a to by typicky platilo pro vojáky třeba Výmařské republiky v Německu, když jsme ho dneska několikrát použili. Disciplinovaný voják plní rozkazy, dobrý voják ví, kdy je nesmí poslechnout. Mm. A, a ten rozdíl je v těch hodnotách. Mm. A pokud uh, někdo je, do, je, ty dokáže, pokud někdo dokáže ty hodnoty eh, definovat, eh, tak to jsou z pravidla ti, kteří mají humanitní vzdělání, ale to neznamená, že tomu nerozumí ti s tím předovědným vzděláním. Akorát ti, kdo je říkají, tak jsou většinou ti eh, právníci, etici, filozofové a podobně. Eh, ale upřímně, když jsem se zamýšlel, proč jsem vlastně šel do armády, tak já jsem tu otázku do dneška neodpověděl. Pro mě to asi bylo přirozený. Hm. Nastoupil jsem na základní vojenskou službu, eh, Bavilo mě to, líbilo se mi to, tak jsem tam zůstal. Teď děláte doktorát na Filozofické fakultě a mě by teda, slíbil jsem poslední otázku, a tedy bude opravdu poslední, tak co váš, nějaká vaše životní zkušenost i nasazení v, v misích ukázala, že by mohl být smysl života, nebo co je smysl vašeho života? Tak na ten svůj jsem ještě nepřišel. No, ještě dám tomu ještě nějaký čas. Uh, uh, Někde jsem četl, že život není o nesplněných snech, ale o splněných povinnostech, což hmm. asi pro vojáky platí. Nepochybně by to nemělo platit pro filozofy, ti by měli snít, hmm. ale ti vojáci by měli plnit své povinnosti a primárně u vojáka by to mělo být obrana hodnot, na kterých stojí jejich stát. Protože bez, bez toho by ta to služba smysl nedávala. Takže asi tak. Děkuji moc za krásný rozhovor. Těšilo mě. si vážím to, že jste přijal pozvání posluchači se těším nějakého dalšího dílu a prosím, pokud vás rozhovor zaujal, sdílejte ho, šiřte ho a třeba možná někomu pomůže z té šedé zóny se překlopit ne na tu dezolátku, když to tak řeknu. Mějte se krásně a doražte na konferenci Leadership. Ahoj. Přátelé, díky, že jste ten díl sledovali a moc rád bych vás pozval na jednu z našich největších konferencí roku a to je konference Leadership Praha 2023. Bude to už devátý ročník, konference bude 17.5. A mezi řečníky vystoupí například Filip Dřímalka, což je expert na umělou inteligenci, který bude mluvit o tom, jak trend umělé inteligence integrovat do svého života osobního i pracovního. Potom třeba Marek Dvořák, což je lékař rychlé letecké záchranné služby, který bude mluvit o tom, jak komunikovat v nějakých vypjatých stresových situacích. Nebo mezi řečníky vystoupí třeba Tomáš Rektor, jeden z předních českých psychiatrů a psychoterapeutů, který bude mluvit o tom, jak jako lídr nevyhořet. Všichni tři byli v Deep Talks, mají jedny z nejsledovanějších dílů. Dále mezi řečníky vystoupí třeba Hana Součková, což je generální ředitelka firmy SAP. Ta bude mluvit o tom, jak zaměstnance nebo lidi v týmu motivovat k osobnímu rozvoji. Dále třeba Eva Pavlíková, CEO Česko Digital, která bude mluvit o konceptu tzv. radikální zodpovědnosti. Nebo Daria Hvíždělová, expertka na umělou inteligenci, která bude mluvit o tom, jak nám umělá inteligence může pomáhat ve vzdělávání a sebevzdělávání. A v neposlední řadě taky Josef Dvořáček, spoluzakladatel a ředitel společnosti Zonentor, který bude mluvit o udržitelnosti a jak vydržet tlak na výsledky a zachovat si svoje hodnoty. Takže na konferenci bude sedm řečníků, konference bude 17.5. Bude jednak online, takže ji můžete sledovat z celého světa, tak naživo v kině Dlabačov v, v Praze. A pokud byste se rozhodli dorazit, tak s kodem PETR30 budete mít o 30% výhodnější cenu. Já na konferenci budu osobně, takže doražte, budu se moc těšit. Já a celý můj tým a mějte se krásně. Ahoj!